stoupající stál už to bylo rozsáhlý a neustále se zvětšujícími a nepůjí indiánskými zemí. Několik zemek zlata, to je samozřejmě skoro těch podnějších potoků vyvolalo štěstí. Ano, byla to zlatá horečka. Zlatá horečka, která by tu byla uměle udržována, měla spoustu, Thank you.
jsme přišli ve 11 se vracím do tábora, ale vždycky jsme přišli do domů.